Já prostě nedělám věci, které mě nebaví. Já jsem v životě nechodil do práce. Pan Petr Jákov. strašně moc snu, který jsem si vysnil, se vlastně a anebo vlastně předčili to, než se, co jsem si vysnil. Kdybyste vyjmenovali pět svých nejúplnějších hollywoodských herců, je velká pravděpodobnost, že Petr Jákl minimálně s jedním z nich spolupracoval, ať už jako režisér nebo jako producent. Tohle všechno se mu ale podařilo jenom díky tomu, že se vymanil z té škatulky člověka odkud si z východní Evropy a otevřel si dveře do Hollywoodu. Což se moc Čechům, co si budeme povídat, nepovedlo. S Petrem mluvíme o tom, jak se mu to podařilo, jaký jsou jeho lekce životní že byl na Olympiádě, dneska je v Hollywoodu, točí s těma největšíma hvězdama a do toho vyvíjí počítačové hry. Proč má tři hodinové ranní rutiny? Hodně často jsem se cítil jako tak, že jsem vůbec nevěděl, o čem byl On každý tam se snaží z tebe hlavně něco vytáhnout prachy, znalosti, kontakty. Dopočítal jsem se nějakým 62 filmům, který teď jako připravuju, nebo se natáčej, nebo se dokončili, nebo prostě jsou distribuci. Člověk musí udělat něco navíc. Čemkoliv, co dělá, podle mě. Jo. Já vlastně absolutně furt používám dvě věci. Instinkt a... Petře, moc děkuji, že jsi přijal moje pozvání. Ahoj. Ahoj. <laughs> já jsem si tě pozval, protože já si vždycky hrozně rád povídám s lidmi, kterým se podařil nějaký úspěch v několika rolích nebo odvětvích. A ty jsi podle mě takový příklad, že si těch rolí vlastně vystřídal docela dost od nějakého sportovce přes Kaskadéra, scenárista, režisér, producent. Uh, možná jsem chtěl začít tím, jestli je, je ten producent ta finální destinace, nebo máš v hlavě jako něco ně, něco dalšího? Hele, teďka jsem nad tím přemýšlel a říkal jsem si, tyjo, tak jako ten sportovní život jsem uzavřel a vlastně mm. už se k tomu nevracím. Po, vlastně po, po olympiádě v Sydney v roce 2000, tak pak už fakt jako ten sport prostě byla jenom pro mě vzpomínka a nádherná, teda nejhezčí na celou tu dobu. A potom vlastně ten filmový život se tak rozvíjel právě až z toho, toho kaskadéra, nějaký herecký roličky malý, až právě po toho producenta, režisér mezi tím psaní scénářů, že vlastně já vůbec nevím, jak dlouho vlastně to budu táhnout a jestli prostě najednou se neobjeví něco úplně dalšího, protože já jsem takový člověk, který je jako strašně otevřený všem věcem, které ke mně přijdou. Hmm. A baví mě, baví mě plno věcí, takže já jsem takový, že teďka si to neuvěřitelně užívám. A to producentství mě baví hodně, protože najednou teďka zrovna vlastně jsme začali v neděli natáčet film s Anthony Hopkinsem v Kanadě, ve venku v rukám odlí tam teďka za, za, dva týdny. A já jsem ho kdysi v Triple X, když jsme, teda to nebyl vlastně Triple X, pardon, to byla Česká spojka tady v Praze, tak Aha. jsem ho tady potkal, to byl právě těsně po Olympiádě v roce 2000. A byl to skvělý, neskutečný zážitek. A v životě by mi v té době nenapadlo, že někdy budu dělat vlastně s ním jako producent, že vlastně budu platit já jeho na to, co pro nás jako má udělat. A ty cesty pro mě jsou úplně naprosto totálně nevyspytatelný a strašně moc snů, který jsem si vysnil, se vlastně už splnili, anebo vlastně předčili to, než jsem, co jsem si vysnil v mnoha směrech, ale plno dalších snů mám a plno dalších věcí mám. Takže jako producentství v této chvíli skvělé, baví mě to a uvidím, jak dlouho prostě to bude to, pro mě, co prostě mě to musí hrozně bavit. Já jsem ten člověk, že já prostě nedělám věci, které mě nebaví. Já jsem v životě nechodil do práce, nikdo mě nezaměstnával, vždycky jsem byl sám svým pánem. A to už i u sportu, vlastně, jsem byl jako profesionální sportovec, tak, mě, tak jsem byl placený jako sportovec. Jo. A bálo ale to mi bylo úplně jedno. Stejně jsem ty všechny peníze utratil na večírcích a za věci, které v té době jsem se chtěl, se chtěl bavit. Takže já to musím cítit, musím mě to hrozně bavit. A neříkám, že ty peníze nejsou důležitý v dnešní době, jako si tím člověk může zjednodušit život všechno, ale mě ty peníze není jako úplně to, to, co mě jako na tom táhne v první řadě. Ano, když se no. prodává nějaký barák a má z toho provizi, tak chce, aby byl co největší a, a tak dále. Já dělám trošku něco jiného. Já musím mít skvělý pocit z toho, že prostě ta věc je dobrá nakonec. A nebo že jsem udělal všechno pro to, aby byla dobrá. To jestli je dobrá, nebo není, to už jako neoblivím pak. Jasně, no. Takže jako nemáš tam tak tu identitu, že by si řekl, že jsem producent, jako je to vždycky prostě otevřený oči a ten život prostě, nebo to, co děláš, přináší nějaký příležitosti, otevírá to různý dveře a když si řekneš, že tohle by mě teď bavilo, tak jdeš tam. Přesně tak, no já jsem vlastně kromě toho, co ty jsi jmenoval, tak já vlastně v posledních letech jsem se začal věnovat ještě něčemu dalšímu a to je uh, vývoj her video, videoher a vlastně k Žižkovi jsou dvě videohry, které teďka dokonču po čtyřech letech. Aha. Dokončujeme. A je to věc takže jedna je pro PlayStation, 5, pětku, Xbox, PC, no má je hra pro celý svět, která má, je sestříhaný film vlastně jinak. Mm -hmm. Z pohledu toho hráče, takže to jsem už plánoval při natáčení, že vlastně chci mít i tenhle pohled. A potom vlastně všechny herci, všichni herci, co byli v Žižkovi, tak tam mají svoje 3D postavy. Což uh -huh. je jako pro mě byl obrovský jako úkol, protože Michael Kane, kdy mi na začátku řekli, ne, to vůbec, to, to, vůbec nemá cenu, prostě Michael to dělat nebude, to mi řekli jeho agenti. Ale jelikož jsem s ním produkoval po Žižkovi ještě jeden film v Kanadě s chodou Bestsellers, tak eh, tam on mi řekl, hele, ty, já to pro tebe udělám. A, a, udělal, a udělal. A udělali to všichni ostatní. Takže to je věc, ty videohry mě hrozně baví a máme ještě druhou videohru vlastně takovou, jak, jak bylo geolokační, jako byl Pokémon GO, tak no. na telefony, na Žižku, člověk dává dohromady Žižkovou družinu a chodí po středověký Praze, vidí všechno tak, jak je, ale jsou to středověký vlastně věci, putyky a tak dále. A, a plus mám plno dalších jako možností s těma videohrama, a hrozně mi to baví, protože já jsem sám o sobě hráč. Hmm jsem začal hrát ten Oculus, ty brýle, střílím zombíky, když mě někdo naštve v práci nebo doma nebo kdekoliv, takže prostě z toho rozstřílím a hrozně se u toho uklidním. Nebo ta spíš se neuklidním a jdu spát, nemůžu pak usnout, protože jak to člověk má, jako jak to říct? Trále. Já jsem to prodal, že jo, protože jsem měl vždycky to hraní jako takovou tu odpočinkovku, ty ty virtuální reality si přesně člověk dá jako před spaním, je spocený, že jo. To ne, ne, to právě, já jsem vždycky, že musím mít aspoň dvě hodiny před spaním na Posled hmm. jako to zahrát, protože jinak je člověk tak rozjetý. že jo. já mám v noci, já mám ještě, jako já jsem náměsíčný, takže já mám v noci prostě potom dvakrát takový sny. Takže, takže to, je, to je tato hra a potom mě začaly bavit hodně vlastně startupy a samozřejmě tady ty videohry už v podstatě jsem do toho skočil, ale skočil jsem vlastně jako do toho, do toho už rovnou velkého světa, že jsem si nestačil udělat nějakou malou hru Aha. mezi tím, ale prostě bylo to tak, se to tak objevilo, jako že to prostě bude pro, pro celý svět, tak jsem tu výzvu vzal a vlastně potom mám rád teďka startupy, mám rád, když lidi vymyslejí něco, co se je zajímavý a já do toho můžu jako tomu nějak pomoct. Takže jsem prostě pomohl několika startupům v Americe, hodně to souvisí s tím jako showbiznisem a entertainmentem hmm. filmovým, videoherním, anebo nebo jakýmkoliv umění. I tady vlastně další, další takovéhle věci, takže mám x takovýchhle startupů, který mě baví a je to samozřejmě, to, je, to je spíš taková zábava, ale, ale je to něco, co prostě, kde vidím, jako tu mám nějaký vize, říkám, Hej, tohle je skvělý, tohle by mohlo fungovat. Jo, a teďka samozřejmě i s těma možnostma, kdy dneska už si člověk vlastně plno věcí, ta umělá inteligence mu může pomoct udělat, hmm. což mě na jednu stranu hrozně děsí, jako kam to bude, ale na druhou stranu je to skvělý pomocník a když si člověk umí dobře využívat. Hmm. A vlastně se jí ptá na věci. A když já píšu scénáře, tak já prostě vím, jo, já bych potřeboval tady v Amazonii něco, ale v jakém, a kde by tenhle kmen mohl být a tohle, tak se zeptám, hele, jsou tam nějaký kmeny v této tý oblasti a můžeme říct, že tenhle, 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 a, říkám, a co dělá, a to je fantastický. Na to by jinak člověk strávil hroznýho času, takže já to mám tu umělou inteligenci na, jako vlastně na to, abych ušetřil čas. Takže používáš normálně ChatGPT GPT při psaní nějakých věcí? Jo, používám a používám ho i jako u filmových věcí při střihu na nějaké věci, ale je to vyloženě takový ten pomocník toho, že si jo. člověk dokáže představit něco nebo vyhledá, ne že by ty výsledky té práce byly v těch, v těch dílech, protože za prvý to není ani tak dobrý mm -hmm. a za druhý mě by to nebavilo pak. Já to mám jo. takový, jako možná do budoucna, když pak jako tak se může cokoliv, ale v téhle chvíli mě to nebaví, prostě já potřebuji tam mít jako to, že že to udělám já, ale můj asistent GPT, hmm. you know, tak to je, to je ten je dobrý. Hmm. – Ještě mě napadá, jak se mluvil o těch videohrách, jo. Dneska se říká, že, že videohry, nebo dělat hry je dražší, než dělat filmy, nebo už to tak vlastně u těch jako top her je, že jo. Jak to je tady? Protože že jo, u Žižky vím, že se všude v novinách objevovalo hele, nejdražší český film. Jo, je to, je to tak, hele, ty hry, já, já v podstatě i díky tomu, že vlastně eh, produkuju ty filmy s lidma, který vlastně jsou i v tomhle herní biznesu v Americe a v tom takzvaném triple že prostě ty tři Ačka, mm -hmm. to je takový ty největší hry a tam opravdu není problém utratit 100 milionů dolarů. Mm -hmm. A já samozřejmě tady um, jsem se snažil být co nejefektivnější v tom, aby prostě jsme využili, e, děláme to teda jako dlouhodobu, já myslím, že teď už je to skoro pátý rok, jo, se to vyvíjí. A už předtím něco bylo vytvořeného, když jsem hmm. jako e, vstoupil do tohohle. Takže já se snažím to držet jako nízko, ale tak, aby to vypadalo furt výborně. Jo. A to je samozřejmě hrozně těžký, těžká disciplína, zvlášť když to vlastně neznám. Takže hmm. já jako mám kolem sebe lidi, kteří jako už tohle to nějak dokázali a dělali tyhle ty hry, takže se jich furt ptám a učím se, už jsem jako se dostal dál, ale snažím se to udělat tak, aby to bylo prostě, tak je to zase první věc tohohle typu, tak já jako chci jít postupně a kdybych šel postupně do těch videoher, udělám ještě daleko, daleko něco menšího. Jo, ale na to yes. není čas, není, a už to jako není ani to, takže jsem říkal, dobrý, ale ten rozpočet jako držím tak nízký, aby ta kvalit, aby to neovlivnilo tu kvalitu a snažím se samozřejmě teď jako proniknout i do té distribuce, protože tam samozřejmě je to o tom, že já jsem kromě třeba tohohle toho vlastně máme v Americe distribuční společnost na, fi, na filmy a vlastně to, to tam vím, jak to funguje. Tam to tak. prostě už mám zmáklý, jak to funguje. Dřív, když jsem tam jel, tak jsem vlastně vůbec nevěděl. A vždycky jsem se tady někoho zeptal, tak mi řekl nějakou věc. A pak jsem říkal, že to je absolutně úplně jinak. Jo. Ale ono je to protože tady prostě nikdo z těch producentů nemá žádnou zkušenost s tím lentím. Hmm. A, a to samozřejmě, i když má, nebo se s někým, nebo i když zná někoho ze zahraničí, kdo jí má, tak samozřejmě oni neřeknou všechny ty věci. Oni to, to know-how nechávají pro sebe. A to mi trvalo vlastně hodně dlouho, než jsem se k tomu dostal, abych věděl, jako, jak nějaký film jako distribuovat. Jo. Hmm, to mě napadá ještě taková odbočka. Jo. E, říkal jsi, že když něco nevíš, tak se zeptáš lidí. Jako máš nějaký tip, jak se zeptat, tak aby ti to ty lidi přesně řekli? Víš, protože jako, samozřejmě jedna věc asi je, že třeba tu jejich radu jako vyslechneš, pak s nimi něco uděláš. Ne? To možná na ty lidi funguje docela dobře. A, ale je, je to tak, ale. Uh, ono v podstatě například v té Americe, když to hmm. vezmu, že teďka vlastně jako ty producentské moje aktivity to jsou vlastně jenom tam. Hmm. Já jsem teďka zrovna počítal nějakým způsobem, jsem říkal, co, co za filmy a, a, a dopočítal jsem se nějakým 62 filmům, který teďka jako připravuju, nebo se natáčej, nebo se dokončili, nebo prostě jsou distribuci. Okay. A říkám, to, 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 snad ani není možné. To by ne, se ani ne? Už jako, že... No, pak už opravdu mám problém, anebo s kým, kdo přesně tamhle režisér já si některým věnuji víc a hmm. některým míň. Záleží to hodně na tom, že já si vybírám vlastně producenty, spoluproducenty, který to se mnou dělají, a režiséry, který už něco dokázali. Takže právě vlastně pak mám tu úlevu v tom, že například, když dělám se Samem teď, teďka děláme film ten s Hopkinsem, který teďka se točí vlastně v té Kanadě, tak vlastně to je producent, režisér který dělal Spidermana, doktora Strange. Uh -huh. A to je samozřejmě najednou jako ta důvěra je obrovská. Takže tam já s ním ty věci, které dělám, to už je vlastně to je třetí věc, tak, tak vlastně to nechávám hodně na něm. Ale paradoxně, on se na mě obrací hodně na věci kreativní, kde probíráme ty věci a já vlastně zařizuji to financování. Takže to je jako, máme dobrou spolupráci a v tu chvíli já jako nemusím jít úplně do detailů. Stejně tak ani on nechodí do detailů, protože on o to má taky svoje další lidi. Takže to je jenom, jako my to řešíme spíš na takový té vyšší úrovni, což je samozřejmě příjemný a díky tomu člověk může dělat uh, další filmy. Jo. A to je, to je ten systém, který já jsem zvolil. Já jsem si zvolil to, že jako napsal jsem určitý množství nějakých námětů, scénářů, který se vyvíjejí, který se líbily nějakým těm americkým producentům, tam se samozřejmě angažují daleko víc uh -huh. a pak jsou takové ty věci, které tím je přicházejí a jako, ale například teďka děláme vlastně v lednu s, s režisérem, producentem Metem Reevesem, který dělal posledního Batmana nebo Planetu Opic uh -huh. a to je samozřejmě zase taky taková ta věc, že říká, tak to je úžasný, ale, ale stejně ten scénář jsme vyvíjeli dva roky a v podstatě jsem ho četl, já nevím, jako minimálně osmkrát a, a, a jsem dával připomínky a se scénáristama jsme to měnili. Takže tam se já úžasně učím z toho a z každý týdle spolupráce si odnáším to, aha, tak oni to dělají takhle. Super, pro mě tohle to funguje nebo nefunguje. A když se ptá, ptal se na tu jako radu. Jo, hmm. oni ti prostě v Americe tu radu nedají takovou, aby si mohl použít moc. To je K prostě jako je to hrozně tvrdý biznis. Hmm. A lidi ti poradí věci, které ve finále jako nejsou úplně dobrý. A musíš si na to fakt přijít sám, musíš prostě, a to je jediný možný tak, že děláš s těma nejlepšíma tam. A já jsem měl jako fakt dlouhou cestu, abych se dostal nahoru k tomu, k těm lidem, kteří opravdu tyhle velké filmy dělají a šel jsem přes mnoho takových, co stály jako úplně za hovno, v podstatě, když to řeknu takhle, ale... Je to o tom, že zase jsem se naučil z každé té věci něco. Jo? A, a, a on, on každý tam se snaží z tebe hlavně něco vytáhnout. Prachy, <tějí> znalosti, kontakty cokoliv. A, a to je samozřejmě musí se člověk, jako já jsem se dost, já jsem otevřený tak jako ve všech věcech a já naopak jako se snažím poradit lidem to, co myslím, že by fakt měli dělat. no protože to mám dobrý pocit, ale, ale není to, ale oni, u, nich, u nich to takhle moc není. Jo? Hmm. Ale je pravda, že jsem narazil na několik producentů, například s prvním, s kterým jsem vlastně v Americe dělal po Žižkovi, tak jsem dělal mh, s Markem Daymanem, což je 85 letý producent, který normálně maká jak d, prostě, kdyby mu bylo 20 a dělal třeba nekonečný příběh, když si dál, <laughs> se... <na> 70 <laughs> let spál, já nevím, kolik let spán, ale strašný, strašný, jako. A z Ruda s Charlie Steron, která za to stala Oscara a tak dále, plno skvělých, fantastických filmů. A já jsem s ním dělal film Nejvyšší podsta, se to jmenovalo v češtině, The Last Film Major v angličtině, se Samuel Jacksonem, Edem Harrisem, Petrem Fondou, byl tam asi tři Oscarový herci. A tam vlastně, jakoby on si mě oblíbil a nějakým způsobem, pak jsme dělali další filmy, ale on prostě mi dával ty rady, které byly skvělý. A, a on šířil mezi ostatní producenty, že e, jako já prostě jsem, jak jsem jim pomohl, jak, jaká byla spolupráce. A hlavně, on viděl Žižku a on ho viděl šestkrát. A já říkám, tím, to, už je, to je opravdu moc na mě. A on mi pak psal, říká, a to bylo verze, který jsem vyráběl během střihu, protože mi dával zpětnou vazbu. A pak už to bylo hotový, přišel na premiér, říká, ty, já pokaždý, když to vidím, tak ještě tam objevím další věci. A to by poslal a říká, pošli mi privátní lidi, říkám, ty jsi se zbláznil, to, to je potom, a říká, já nevím, ale mě to prostě dodává nějakým způsobem energii. A to mě strašně potěšilo, protože je to člověka, který je v podstatě legenda v Americe tím, že on začal mezinárodní předprodeje filmu tak, aby se z toho dal financovat film. A on vytvořil ten vzorec toho, jak to dělat. Že opravdu fakt jako ten jeden z těch totálních průkopníků tohohle. A, a tím, že on o tom takhle mluvil se všema. Hmm. A o... Žišku a tohle, a to medieval v Americe se to jmenovalo, říká, tohle, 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 tak na mě se nabalilo strašné množství lidí, kteří jeho berou opravdu jako toho, toho velkého producenta. No a, a díky tomu já jsem se dostal k, k mnoha dalším lidem a takhle se to v podstatě dělo i s dalším filmem s Alpačínem, co jsme dělali, nebo s Denierem, s Malkovičem, že ty producenti. To vlastně řekli dál. A ono se to právě vlastně jako ke mně vracelo, a na začátku, jak jsem na všechno říkal ano, mhm. ano, tak teď už je to ve fázi, kde prostě ne, nemůžu říct na všechno ano, a v podstatě na většinu větší věcí říkám ne. I když mě to nikdy nešlo říkat ne, já jsem fakt jako takový ten člověk, že říká, jo, já to nějak, já to, já. to, vymyslím, tak teďka vždycky si říkám, jo, super, hele, tak to nějakým způsobem jako vymyslíme nebo, nebo uděláme, ale právě proto vlastně jako jsem založil studio, virtuální studio, videoherní a filmový, abych mohl odbavit víc filmů, abych mohl jako do toho vlastně, kdy děláme postprodukci a vlastně všechno, všechno, co je kolem filmu a videoher, tak děláme, dokonce nějakým způsobem vlastníme ty takovéhle věci jako s těma videoherníma studiema, takže eh, to vždycky pro mě jako je skvělý, když můžu toho jako dělat hodně, protože já, já rád přeskakuju z věcí. Já to mám rád, jako tak to jak už jsem na začátku říkal, prostě já chvilku píšu scénář, mm. pak skočím na to, že, že jdu produkovat film, nebo to dělám zároveň, pak jdu režírovat a prostě naopak při režii třeba mě to, jako já si potřebuji vždycky odpočinout a právě po jsem říkal, tak to bylo pro mě, to jsem málem umřel, to bylo tak náročné, že jsem nemohl a vlastně, když to skončilo, a to bylo vlastně až premiéru, protože to byl zase tady, tady distribuce v Americe stejnou dobu, takže jsem dělal rozhovory tam i tady, a tak jsem říkal, a, a dost nebudu nic režírovat. Mm -hmm. A v podstatě, až když teďka jsem vlastně dělal nějakým způsobem producenta na filmu dokumentu z o Miky Rurkovi, mm -hmm o legendě hollywoodský rebel, nej, taková opravdu jako legenda toho, když se řekne jako nej, největší, nejproblematičtější muž Hollywoodu, tak je to Mickey Rourke, který vystoupal až nahoru a pak zase padnul úplně dolů, pak znova vystoupal, znova byl nominovaný na Oscara eh, v, kvůli filmu Wrestler, pak zase padnul dolů, takže jako ší, šílený bouřivák a jeho, jeho manažerka zastupuje Tila Schweigera, eh, který hrál v Žižkovi a byla tady v Praze na premiéře a hrozně si líbil jako Žižka, začala Miky mu o tom říkat, že já kromě produkování, že režíruju a tak dále. No a my jsme tam měli nějakého režiséra, kterýho, kterýho, vlastně jsme, jsme, strašně chtěli, protože byl skvělý, fantastický režisér na ten dokument. A, a Miky prostě řekl, ne. <laughs> Potvrdil svůj <soují> pověst. <laughs> prostě ne. A my, Miki, prosím tě, a co jsi si představoval? Já, jako tohle je opravdu úplně top a on, a tak začali, začalo jako přesvědčování Mickyho několik měsíců. Nepovedlo se nám to. Hmm. A on si vzal do hlavy, protože on je boxer. A ten dokument se bude jmenovat Mickey versus Mickey. Hmm. A je to hodně i o boxování a o jeho nátuře toho, že prostě je sebedestruktivní hmm. a takový, jako myslím, že hodně lidí si z toho může vzít jako ten, ten extrém toho, co třeba vnímají taky. A proto mě to začalo najednou, jako šíleně zajímat, a on se, on se prostě rozhodl, že tím, že já jsem byl na olympiádě, já jsem sportovec, že jsem jako fighter, a Žižka, že se mu strašně líbil, a teďka jako je to bojový a natočený a to, tak se prostě rozhodl, že já to budu režírovat. A my jsme se mu všichni snažili vysvětlit, že já to nebudu režírovat. Ale musím říct, že asi po dvou, třech měsících přesvědčování eh, jsem. Se na to podívat z druhé strany. A říkám, hele, já ty jsi vždycky otevřený těm věcem, který přicházejí. Tohle je zázrak, jako to prostě Mikirur, který už de dekády nechce dělat dokument o sobě a všechny fakuje a všechno tohle, tak prostě si tě najednou takhle vybral. Zdá se to prostě nemožný, ale je to tak, hmm. tak to přijmi. A já jsem na to začal koukat, takže říkám, ten příběh je strašně, ale šíleně, absolutně totálně zajímavý. A já miluju koukání na ty dokumenty a zvlášť poslední kdyby se jich vyrojilo hodně a baví mě Arnold, Stalonák a tak dále, ty příběhy, které jsem znal z dětství. A tak jsem řekl, hele, tak jo, tak já do toho prostě jdu. A v tu chvíli jsme se domluvili s Mikim a začali jsme to dělat. No ale když už jsem jenom u tohohle, tak prostě od té chvíle jsem tam odletěl, že budeme teda dělat ten dokument. No a co se nestalo? První den natáčení a Miky se neobjevil. To není možný, to není možný, to tak teďka manažerce, tohle všechno. Jo, jo, no, nějak mu nebylo dobře asi to, teďka mi nezvedá si spí. Druhý den natáčení, Miky se neobjevil. Třetí den, čtvrtý den, pátý den, nic. Miki prostě nepřišel. Takže byste tam šní nachystaný, prostě. Nachystaný. Tekli takhle ty peníze, protože jsem tam i jsem tak to takhle jako teklo. A já říkám, tohle ne, tohle není možný, tohle není možný. Tak jsem začal jako dělat rozhovory s lidma kolem něj, kteří ho znají. Mimochodem hrozně jako hezky o něm mluvili, e, jsem čekal, že mm -hmm. budou mluvit jako některý jako blbě o něm a to. A zatím jsem nenarazil na tyhle, ale určitě myslím, že se to objeví. Ale takže v podstatě já jsem se s Miky nikdy nepotkal ještě, to, jako to, je že, to... Takže je to roztočený, ale Miky zatím nepřišel. Miky zatím nepřišel, máme natočený mm -hmm. s ním plno věcí, protože já jsem vlastně jsem byl jako producent, tak jsem tam posílal štáb aby běžky s ním něco natáčeli a dál jsem jim otázky, už jsem pracoval jako vlastně v, v roli režiséra. Ale nebyl jsem tam a vždycky jsme to řešili přes uh, zoomy. Takže v dnešní době, že jo, ten zoom a to je to hlavní. Takže já se stejně s většinou těch, těch lidí vlastně nepotkávám, uh, pokud někde pak jako nejdu na to natáčení a tak. No. Hmm, ale napadlo mě spoustu odboček, jo? ale možná se tam hmm. na jednu věc, který jsem se chytnul, spoustu lidí, kteří takhle jako mají rádi dělat hodně věcí, tak občas se jeho pod tlakem a ty lidi ti říkají, ty bys dělal jednu věc pořádně, tak to dopadne líp a tak. Jak? ty to vlastně děláš, a nevím, jestli to máš jako v rámci dne nebo v rámci týdnu, jestli víš, že si střídáš období, kdy dva týdny jsi scénarista, a pak jsi dva týdny producent, a nebo jestli fakt jako máš bloky během dne, nebo jak, jak se jako řídí sám sebe v tomhle? Hele, u um té scenáristiky je to strašně důležitý base. v týdny tom módu toho psaní a těch, těch pozitivních myšlenek. A na mě to pak vlítne a prostě tři týdny musím psát po nocích, jakkoliv to jde prostě, nebo tak jako já se dneska už si držím ten režim, takže se snažím jako chodí vstávat v sedm a chodit spát v jedenáct a prostě držet to v tomhle tom, když to někde vybočí malinko, tak OK. Ale v podstatě Těžko se mi dá poručit, protože ta hlava mi prostě odmítá psát ve chvíli, kdy na to nejsem naladěný. Hmm. A naopak, když píšu nebo dělám takové ty kreativní věci, tak jako produkování a řešení smutně hrozně otravuje. Nikdy to nejde, takže to hmm. musím zkombinovat ale já vlastně přesně si vždycky říkám, tak hele, musím to dělat pořádně, protože mě zas, já nená, já jsem hrozný jako perfekcionista a jako puntičkář v mnoha věcech, ne teda extremista, bych řekl, hmm. jako doma s úklidem a takovýhle to nemám, a, a, ale jako potřebuji mít čistou úklidinu, ale nesrovnávám věci podle barev. Ale jde o to, že vlastně mě. Já, já chci každou tu věc mít skvělou. A to je to je jediným způsobem, když dělá člověk tolik věcí. Mít kolem sebe skvělý lidi. A mít lidi, který jako mě znají, a předpřipraví mi to. Mm -hmm. jo? Já jim řeknu zadání, oni to předpřipraví a já to dotáhnu. A to je vlastně jako ten systém, který jsem zvolil. A samozřejmě někdy to nevíde. Někdy se to stane, že říkám, tyvo, tohle, tak to, to je prostě blbě. A co s kým? Tak jako blbě někdo natočil film, máme ho tam, jsou tam fantastický herci a co s kým uděláme? No tak dobře, tak si sednu do té střížny a začnu prostě přehazovat a začnu zkoušet tohle, tohle, tamto. Tady to vyřešíme střihem, tady, tady dáme voice over, tady dáme prostě nějaký jako vložený záběry, flashbacky, cokoliv, dotočíme. Takže ta moje role právě, a tohle třeba miluju, protože to je to zachraňování té věci na poslední chvíli a to je ten, finální, protože opravdu jako v dnešní době ten film se hodně dělá v tom střihu, protože to, když je to natočení nějak jako blbě, tak je to těžký. Když je to natočení slušně nebo dobře, tak se z toho dá udělat jakoby v opravdu vodoslepší lepší film. A takže to, to a mě hlavně ta střížna hrozně baví, protože člověk je v teple a nesnáším natáčení. To je jako co fatělá, jako To je vlastně tam je stres všudy přítomný a tohle chtějí. Všechno trvá dlouho. Všechno trvá dlouho, přesvítíš tohle, to je Ty vole, proč to přesvítíš? to dobře, chápu, Ale... jasně, nevypadá to tam dobře. Ale já jsem v tomhle tom jako netrpělivý hmm. a dlouhý natáčení a jako tím, že většinou jsem, když jsem režíroval a byl na natáčení, jak jsem to zároveň produkoval a zároveň jsem to napsal. Takže kdokoliv, cokoliv chtěl, tak chtěl, tak producensky jsem to musel řešit, rozhodnutí a přepsat, když jsme se něco domluvili. Já byl prostě non-stop vytížený. Hmm. Ale, takže já nemám rád to natáčení, ale vím, že musím ho přežít. Já musím nějakého režiséra, který to za mě natočí a budeme to spolu režírovat. To by bylo nejlepší. problém. By se mi líbilo takový jako že bych prostě tam byl, na tom natáčení bych přišel vždycky na nějaký jenom den, kouknu se, zase bych odešel. Ale ne, jako je, to, je, to, je to prostě pro mě, je důležitý dělat různé věci a různě nějakým způsobem jako Přeskakovat, jo. A já třeba to, co teďka i přeskakuju, vlastně tak, protože my všechny ty věci děláme, my máme jakou rodinnou firmu, to je JBJ Film, a s tím jsme dělali tady vlastně filmy Kainka, Gula, co jsem režíroval, taky horor, cestu peklem před a tak dále. A to založil táta. A já jsem se naučil jako všechny tyhle věci táty, a pak od mámy, protože máma zase to nám dělá charitativní věci, večírky a takovéhle věci, které děláme. Takže já jsem se to od nich jako naučil ty věci a ségra tam i řeší finance. To je dobrý, to tam jako všechno prostě tato, všechno je v rodině prostě. Tato, všechno je v rodině. Manželka tam a manželka tak dělá PR, ta vlastně jako takovou PR manažerku. Děti jsem ještě nezapojil, to budu muset zamyslet. Ale takže my jsme teďka, a teďka vlastně táta psal knížku, hmm. která se jmenuje V kimono až do hrobu, protože táta je, byl první český olympionik v judu v Míchově 72. A to kimono, ten, ten, to judo ho provází celým životem. Hmm. A má neuvěřitelné množství jako vlastně vzpomínek, úžasných vlastně věcí, který zažil a ona nám vždycky vyprávěl. A my vždycky říkáme, to, to, musíš napsat, tohle musíš napsat, to, nej, to musí, to prostě furt se smějem dokola těm samým věcem, až jsme ho teda se jednou donutili, aby to napsal. Mhm. A teďka vlastně, takže já jsem vždycky čet tu knížku, dával jsem jim zpětnou vazbu na to psaní a ještě to, ještě to má takový podtitul, když nejde o život, tak jde o hovno, protože to je přesně heslo, kterým se řídím já, ale díky tátovi, protože to je táty heslo, který jako je fantastický pro život. Asi. A vlastně já jsem, já jsem teďka, teďka vlastně jsme měli tu vlastně křest a byl tam Lukáš Krpálek jako nejlepší český judista, ale nejznámější je Koudelka, sobota, Luděk sobota, z Jáchy mi dost. Ale se tam po 40 letech potkal s Martou Vančurovou, která tam hrála jeho manželku, takže to, je to bylo takový setkání jako kipný. A, a bylo to úžasné, protože v té knížce je strašně moc jako takových těch věcí, které znají ty judisky kolem nás. A, a jelikož táta je takový, že se nebojí říct i něco trapného, tak je tam plno trapností, které se mu staly v životě. A, a takže já jsem, já jsem říkal, tyjo, to, je fakt jako, je, je, dobrý, že se to, že se to napsalo. A říkám, ty o, napiš netka další pokračování pro, pro nás, protože to vlastně, my to jistě píše jako pro nás, pro ty vnučky, tě, moje dcera že to nosí do školy teďka a vlastně je to takový to, že jako nejde o to, kolik se toho prodá, ale jde o to, že máme nějakou takovou jako naší tu... Takovou rodinnou kroniku. Jo, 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 jo. Takže to je, a tam je právě i vlastně, on dělal bodyguarda Václavu Havlovi za revoluce, mm. při sametové revoluci, tak mu nabídnul, že mu bude bodyguard, dělat bodyguarda samozřejmě zadarmo a pak ho požádal Havel vlastně, aby, aby dál pokračoval. Říká, ne, ne, to není můj, jako moje profese, to bylo jenom na tu revoluci. A tak z téhle doby je tam taky jako plno vlastně jako jejich zážitků. Mm. Ale já jsem se tě ještě chtěl zeptat, jestli trošičku vysvětlíš tu roli producenta. A, je mi jasný, že ty to máš občas jako smíchaný. Ale víš, já myslím, že spoustu lidí vlastně, když vidíš ty titulky, že jo, tak tam je často jako executive producers, teď tam jsou tři, čtyři, pak tam jsou další producenti, těch tam je další šest. A myslím si, že málo lidí vlastně chápe, co ten producent dělá. Jako je ta jedna role, chápu, že je to financování, vlastně zařizovat. Ale, ale jak to trošku funguje, jo, ten svět? Ale je, je, to tak, že vlastně. Uh jako v Čechách, je producent vlastně s koproducentem, to jsou dva vlastně, oni jsou pak oba dva koproducenti, se hmm. říká, tak to jsou lidi, kteří investují vlastně peníze do toho a nějakým způsobem se pak dělí, ale, ale v podstatě koproducenti tady v Čechách mají velmi malé pravomoce, nebo spíš se o to nezajímají a jsou to spíš takový jako investoři, hmm. někde v určitou chvíli, jako teďka už se to změnilo, je to malinko lepší, že vlastně se snaží e, posuzovat i jako, jak ten film bude asi úspěšný, nebo co by se mělo udělat, aby byl lepší. E, v Americe koproducent, jako přímo, když je napsáno koproducer, tak to je jako úplně malinkatá, malinkatá pozice, která je spíš nějakým asistentovi za to, že tam jako něco pomohl, mm -hmm. jako když to přeženu, ale tam vlastně nejdůležitější jsou dvě pozice, to je produ producer a executive producer. To znamená, v podstatě, oba dva dělají v podstatě to samý, ale ten hlavní producent toho dělá jakoby víc. A má to hlavní slovo. A má hlavní slovo, a. přesně tak. A je to tak, že já, jako moje pozice na tědle, ne, neznamená to, že každý z těch, jako těch producentů musí sehnat peníze. Uh -huh. Většina jich nesežene peníze. Jo. Moje pozice je ta, že já scháním ty peníze právě, jako že já seženu ty peníze. A jenom pro mě, když tě to skočím, ty peníze scháníš většinou od lidí, kteří to taky berou čistě jako investici. Jako prostě tady jo. něco vložím do filmu a když se to povede, tak to něco dostanu zpátky. Tak, přesně jo. tak, přesně tak. Mám jako skupinu prostě investorů eh, po celém světě, který vlastně dávají investice do filmu, a z těch já čerpám podle toho, na jaký projekt, jak se, jak, se kdo, jak se to vlastně líp, jako jak, jak se mi zdá, že je to správný pro ty producenty. Hmm co očekávají od toho rizika, od zhodnocení a tak dále. Protože některé pro projekty jsou takové, že jsou e, vlastně nerizikové, ale mají malý výnos. A pak jsou ty rizikové, které ale mají třeba i 50 násobek, když to vyjde jo, jo. E, investice. Tak to je, to je prostě na nátoře toho, toho e, kdo chce investovat. Ale jsou tam všechny možnosti. Jo. Dneska dokonce už i tak, jakože už dobře člověk ví, že všechno je zaplacený a jenom je tam nějaký procenta zhodnocení, jako kdyby to měl skoro v bance. Jo. A to, to dosáhneš toho jak? Že to třeba předem prodáš nějakým a taková? Tak, je to okay. třeba tak, že uh, například my, vlastně, jako my máme smlouvu s Paramount studiem mm. na všechny ty filmy, ten distribuoval i Žižku uh, v Americe a uh, pak máme třeba, jakoby vlastně prodáváme ty věci Netflixu nebo Amazonu, mm. uh, Hulu v Americe a oni si to třeba předkoupí a předkoupí si to za takovou částku, za kterou se to vlastně natočí s předprodejem a pro zbytek světa a pak zbyde třeba celá Severní Amerika jako pro nás, distribuce v kinech a tak dále, jo, takže to se dá taky takovýmhle způsobem udělat, ale to je možný jenom v případě, že člověk jako vlastně má ty smlouvy, ty, tyhle ty output deal, tomu říkají, že se vlastně jako zavazuje ta společnost nějaká, že si od tebe vezme prostě pět filmů za rok nebo něco takového. A to je hrozně těžký získat. To je samozřejmě to nejzásadnější. A pak samozřejmě každý ten film musí mít nějakou hvězdu nebo musí být něčím zajímavý to, co oni chtějí. Ale vlastně potom ten producent v Americe je opravdu jako, když si to člověk představí jednou, že je to ředitel společnosti. Jo? A ty uh, když bych řekl, jako majitelé jsou ty investoři, jo? Mm -hmm. dejme tomu jako v tom, ale ředitel společnosti, který je rozhoduje o všem vlastně. Jaký herce obsadí, jakýho scenáristu vezme, jaký, jaký, bude rozpočet, prostě všechny tyhle věci. A, a to mě na tom vlastně baví, že vlastně mám na většině těch projektů, mám takový jako to, oni tomu říkají final cut, poslední střih, nebo mm. jako poslední slovo že vlastně jako ty věci věci můžu nakonec rozhodnout samozřejmě někde ne někde jsem a zase je to o tom jako jakým způsobem já důvěřuji těm lidem a je to o tom, že vlastně uh, producent v Americe dělá hodně tu kreativní činnost. A to mě právě baví, že vlastně vstupuje do scénáře. Takže to jako společně s tím režisérem v nějaký jako kreativní duo. Absolutně, absolutně no. tak. Přesně s těma režisérama je to hrozně důležitá ta spolupráce. Hmm. Ale potom dost často třeba režiséři ani nejsou některý ve střižně. A dělá to ten producent. Aha. Jako jo. Takže to jsou různé modely, ale v Americe je tenhle ten hodně jako e, se používá. A v podstatě režisér třeba nějaký svůj střih většinou a pak to převezme producent a ten to jako dělává, otáčí. Pak samozřejmě může přizvat toho, toho režiséra zpátky do toho. A v podstatě potom ve finále má na starosti tu distribuci takže rozhoduje o tom, jak to půjde, komu se to prodá, jaká je strategie tohohle toho prodeje. No a podle toho většinou už na začátku se řekne, kdo je ten executive producer anebo producer. A ten to je producent nebo exekutivní producent. A to je o tom, že vlastně tam je to o té vlastně jako zásluze na, tý, na tom filmu, jo? když vím, že prostě jsem se dal všechny peníze, tak budu producent a budu mít ty, tu odpovědnost za to, jo, a naopak zase, jako když se je třeba najmu jenom na kreativní věci, abych to s nima dělal, strávím na to plnočasové, budu executive producer, jo, a to je v podstatě o tom, že uh, je těch producentů víc takových na těch filmech, protože vlastně oni všichni se snaží dělat víc těch filmů. Jo. Ne každému to jde, ale jako snaží se a samozřejmě potom je potřeba, aby, byl, aby každý ten film měl tu dostatečnou péči. Jo. Hmm. A já mám radši jako pracovat s menším týmem, takže já to dělám tak, že vlastně jako na začátku se domluvíme, kdo teda budou ty klíčové lidi, hmm. s kým to dělám a pak samozřejmě se tam přibírají po cestě. Tady ten producent, támhle, ten nám může pomoct, otevře nám dveře do dalšího studia nebo celosvětový velký jiný distribuce nebo přinese další peníze. Hmm. A to ty se potom přibírají po cestě. Takže jako na začátku to začíná nějak a pak se to jako většinou rozrůstá a těsně před distribucí tam ještě se dodají nějaký další producenti, protože pomohli s něčím. Jo, jo, takže jako v uvozovkách ty titulky jsou takový zjednodušení, protože předpokládám, že jsou zatím nějaký smlouvy, nějaký dělení zisku a tak dále, což běžný člověk jako nevidí. Jo, je to přesně jo. tak, vždycky se tam různě dělí ten zisk jako vlastně v, v, rámci toho, jakým způsobem jsou ty dohody mezi, mezi těma, těma vlastně producentama. A i v té Americe to je trošičku jiný, protože tam je vždycky to, že ten investor dostane ty peníze první zpátky, plus no. ještě jeho jejich jako z, zhodnocení. Jo. Takže než vůbec producenti a ostatní jako dostanou ty věci, tak vlastně dostanou to ty investoři. Jo. Mm -hmm. A až pak se dělí ten zisk mezi tyhle ty vlastně ostatní, mezi režiséra, herce, producenty a tak dále. A vlastně v Čechách to je tak jako trošku jinak, že vlastně tady člověk nainvestuje jako investor, ale dělí se rovnou už jako s těma dalšíma, tak jak se dohodnou. Ale to je, to jsou ty modely, to je ten model víc evropský. A v Americe je to vyloženě jako takhle. A proto já vždycky na začátku jsem na to koukal, říkám, ale jak jako? Jo, tak, takže to jsem se musel naučit hodně a dneska už to takhle beru jako ten standard, který jako tam je. Hmm. – mě napadá, jak říkáš, že se to musel naučit. Jo. Vzpomeneš si, nebo vybavíš si nějaký moment, kdy jsi se jako přesně cítil trošku jako ten úplný jako nováček, nebo víš jako trošku, že v té místnosti skoro až nemáš co dělat. Jako něco takového trapného, když si říkáš, že hele, tuhle oblast si budu muset jako doma dostruhat. Hele, hele, hodně často jsem se cítil jako tak, že jsem vůbec nevěděl, o čem mluví, ale já mám takovou docela dobrou vlastnost, že dokážu jako dělat, že vím cokoliv, jo. takže to mám takový jako, že na těchto setkání a na tomhle na tom se mi to strašně hodilo a já jako největší krok vlastně k tomu všemu jsem udělal ten, že jsem se... Začal učit angličtinu. A ono to bylo v době, kdy já jsem ve škole říkal, na co mi bude angličtina? Absolutně zbytečná věc. Ještě jsem se do toho učil ruštinu, tu jsem úplně nenáviděl, hmm. protože já jsem vyrůstal větyka bylo 50 nedávno, což je taky nevěřitelný, hmm. ale necítím se tak, ale měl jsem, měl jsem prostě angličtinu od 17 nebo od 16, od 16, myslím, že to bylo. A to říkám vůbec nezajímá. Hmm. A pak jsem v 98. roce natáčel film jako kaskader uh, Johanka z Arku, uh, který dělal Luc Besson, známý francouzský dělal hmm. Paty Element a Leona a tak dále. A on si mě tam nějak vybral a prostě říkal, ty máš prostě talent, já ti dostanu do Ameriky a pomůžu ti s hraním a všechny tyhle věci zařídím a tak dále. A já jako ten tam nejkoukal, jsem si úplně zblázen, že si dělá legraci. Ale. Ta motivace pro mě byla tak obrovská, protože on mi zavolal domů, pak ještě po natáčení, a já jsem nevěřil, že to je On říká, ah, prosím, někdo to je, ne, nejeli si prdel ze mě, aby se si vytvořil to kaskadéři, a to, takže jsem mu to zavěsil. A on znova byla ta jeho asistentka říká, co děláš ty vole, tady mám besona vedle sebe. Já říkám, jasně, já tady mám Medvěda, vole, ten tady, tady hladí záda. A on říká, ty jsi blbej, opravdu, fakt, on ti slibuje vole, že z tebe udělá vole v Americe. Já ah, prosím, něco, to je za blbost, no. Ale opravdu jsem se začal učit a dva roky jsem se učil čtyři hodiny angličtinu, prostě slovíčka a pak jsem dvě hodiny měl mluvení odpoledne. A jako jsem blbej na angličtinu, na jazyky, tak mi to trvalo hrozně dlouho, ale já možná jako hlavní problém byl ten, že jsem se učil špatně. Já hmm. se učil slovíčka bez kontextu. Hmm. Jenom. Já jsem sám, prostě tenkrát nebyly takový programy a že tohle, takže jsem se všech naučil sám. A dneska zpětně, říkám, Ježíš Maria, já jsem přijel do Ameriky, já vůbec nerozuměl to, co mi tam řekli, já vůbec jsem na letišti mě něco řekl, já se ptal, kde je tohle, a on mě se odpověděl, a říkám, tak jsem v prdeli, tak já jdu, to, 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 tady ne, ne, nemůžu nic. A až pak jsem začal chápat, že moje slovíčka, které jsou, vždycky u toho bylo pět významů, já se všechny naučil, ale absolutně jsem ho ne, neměl jsem je vůbec použít. No a pak jsem jako vlastně tu angličtinu dostal se to do toho stavu, že jsem tam studoval herectví. Mm -hmm a chodil jsem tam do školy a i do školy angličtiny. Jsem Nikde chodil, v LA že... v, v přímo, protože oni mě pozvali na premiéru, tenkrát obrovská byla Triple X v Americe. Jasně. A v Diesel a všichni tohle, z obrovskou vězdu a všude byl Triple X, ale všude. To bylo prostě lavička, člověk se koukal, na všude byl Triple X. A my jsme tam přijeli s mým kamarádem Wernerem Denem, který hrál dokonce v Kainkovi mi hrál a teďka v Žižkovi. A, a bydleli jsme tam spolu v nějakým baráku. A potom vlastně, když, když ta premiéra najednou to bylo, tak najednou nás začali poznávat lidi na ulici. My jsme takhle koukali, měl to obrovský box office a byli jsme viditelní, já byl v obrovském, měl jsem bílý vlasy, tady jsem měl nápis tady odříznout rusky, se <laughs> a, a on plešatá hlava, lehce šikmý v očem, my jsme šli spolu, prostě tak nás poznávali a všude násovali. prostě normálně jak celebrity, to, to není možný, to bylo v roce 2003. A v podstatě jsme se tam strašně užívali, jo. A já jsem, já jsem v té době makal hrozně na té angličtině. A pak se to najednou přehodilo v hlavě a říkám, ty já najednou přemýšlím v angličtině. A pak jsem začal jako písničky a tohle všechno. No a dneska to mám tak, že vlastně v angličtině dělám smlouvy, že prostě jsem schopen udělat úplně cokoliv, což je pro mě naprostý zázrak. Já to vůbec nechápu, jak se to změnilo z takového trotla na té angličtině, že jsem to fakt jako tou vůlí dotáhnul do toho, že tu angličtinu mám jak svůj jazyk. Samozřejmě někde nějaký slova. ono ho nepotřebuje stejně to všechno oni opisují a když nějaký slovo nevím, tak to opíšu jako co to je. Jo. A, a anglicky se neučím brzky, ale tím, že s nimi každý den mluvím, tak je toto. to to. A to je prostě pro, podle mě to strašně důležité, aby člověk udělal ten krok k tomu, aby potom jednou mohl dělat něco jako víc. Jo. Hmm. A v ten jazyk je hrozně důležitý. A pro mě vůbec, když byla škola, jakákoliv škola, tak jsem vždycky říkal, jako. Ty vole, tohle, to prostě se to učím, prostě mě to štvalo, ale, ale byl jsem jako, bál jsem se špatných zámek, tak jsem se to jako naučil. A pak jsem vlastně šel na Vysokou, to jsem měl fakultu tělesné výchovy a sportu a prostě jsem se naučil tím prolejzat tak, aby to bylo jako v pohodě, abych to nějak jako zvládnul a zároveň abych si to užíval, ale pak když byly státnice, tak jsem se na to tak strašně nadrtil, že jsem měl nejlepší výsledek z celého ročníku, protože jsem se bál že to budu muset dělat znova. Jasně. A já když vím, jako, že už, jako je, už to není prčá, že fakt jako musím tak na to vlítnu a prostě se to drtím šíleným způsobem. Pak to všechno zapomenu. To je, prostě mi ta hlava jako funguje tak, že jako jo, tohle to a pak uf. A já vlastně pro mě jako nej, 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 nejdůležitější je, to logický myšlení, já vlastně absolutně furt používám dvě věci, instinkt a logický myšlení. Prostě všechno, po, takhle selský je rozum, jak bych to udělal? Tych to přece jedna plus jedna a opravdu se mnoho velmi komplikovaných věcí i v té Americe dá vyřešit tím, že jednoduše třeba řeknu, hele, nešlo by to takhle a, a najednou to jde. Jo. a je to opravdu jenom o myšlení, a není to o tom, kolik toho člověk vystudoval, co kde se naučil a, a, proto si myslím, že právě díky tomu, že vlastně nemám tu školu filmovou, nemám famu ani nic, tak se mi tyhle věci dělají vlastně jednodušejíc. Protože nejsem zatěžkaný tím, že takhle se to musí dělat ani nikdo mi neříkal, že takhle se to musí dělat a já jsem stejně jsem typ, že když mi někdo řekne, takhle se to musí dělat, to tak neudělám, a udělám si to podle sebe. Ale eh, ta škola života pro mě, když jsem vyrůstal, vlastně táta byl u filmu jako kaskadé, zakládal Českou Kaskádskou školu tady kdysi dávno s Jardou Tomsou a s, s Zdenou Srskou, tak vlastně já jsem v tom vyrůstal a jak jsem hmm. ho sledoval, jak se baví s lidma, jak domlouvá peníze na film a tak dále, tak z toho jsem se učil. A to prostě pro mě je to dneška nejvíc, co může být, protože. Vždycky je to o tom vyjednávání. A když člověk začne tlačit a všechno jde přes sílu, tak to prostě nefunguje. Nakonec to vždycky jako dopadne blbě. Takže já se snažím pochopit jako tu druhou stranu a, a právě proto si myslím, že hodně těch producentů v Americe, který se mnou dělali, tak se dělat znova, protože když došlo na problém, tak jsem nikdy nebyl ten, který řekl, ale to je váš problém. A byl to jejich problém ale vždycky jsem jim nějak pomohl, aby jsme to jako dotáhli. A to mám jako v sobě nějak, že vždycky se snažím jako vcítit do té druhé strany, ať je to v životě nebo v biznise, abych mohl ten problém vyřešit. Protože já nesnáším říkat, eh, tohle nejde. Já prostě vždycky, když cokoliv vymyslím, tak eh, něco takový, já vymyslím samý jako velký extrémní věci, takže říkají, ty to nejde, jak tohle budeš dělat. Já nevím, to vymyslíme. Ale, ale, pojďme vymýšlet, jak to uděláme a ne jak to, neuděle, jak to nejde. Jo? Protože to, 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 fakt jako není ta cesta. A vždycky ta, to pozitivní myšlení dostane člověka jako mnohem dál, než když to, když už na začátku, to fakt skvělý nápad. A znám plno. Nebo super talentovaný lidi. Ale řeknu, ale já, já, nebudu tak dobrý. Nebo a to zase není tak dobrý nápad. A tím to zavřou a pak už jenom o tom mluví. Jo, já tenkrát jsem měl nápad na ten Facebook, ty vole, už dávno předtím. <laughs> tohle, kdybychom počítali kolikrát, tak řek to řekl. <laughs> a, a to je to a já, já vždycky to mám to, že já radši si nabiju ten nos, hmm. ale zkusím to. A je to lehčí žít s kým, jako že si člověk, že člověk řekne, jo, já jsem mohl být tamto, protože jsem to tenkrát a protože to, jako to, ale ale já mám radši toto zkusit, třeba to se to nepovede, ale vím, že jsem tu šanci měl a fakt jsem to zkusil, protože povídání o tom, že jsem něco takhle vymyslel, to mě neuspokuje, nejsem ta hmm. povaha, takže jako je to dobrý téma do hospody, jako já jsem tamhle to a kdybych tenkrát, tak jsem, tak jsem neměl, ale pro mě jako fakt jako je podle mě důležitý, aby si to člověk vyzkoušel a aby měl ten pocit toho, že, že tu šanci dostal a mohl moh to, moh to, zvládnout. To mě napadá, máš nějaký příklad, kdy jsi fakt jako natlouk ten nos, jak jsi říkal, víš, aby to nebylo celý takový růžový, jako když jsi buď natlouk ten nos, anebo by mě zajímalo, kdy jsi třeba si jsi víc jako zvědomil, že je dobrý poslouchat tu intuici. Protože jako naučit se tomu věřit je taky nějaký proces, že jo? Najednou vlastně, když to jako cítíš a říct hele, tak možná to tak bude, jak fakt jako, možná to má poslouchat. Ale je to tak, já jsem, já, já jsem vlastně jako tady v tomhle tom, ta intuice je pro mě tak strašně důležitá, já lidi jako odhadnu vlastně jako na první dobrou v tom, že mě buď to sedí, nebo mě nesedí. Uhum. A to je, to je celý. Nevím, tak nebo tak, jo. Nestává se mi vůbec vlastně nikdy, když to tak vezmu, že by se s těch, kterými nesedí, staly ty, kterými sedí, jo. Někdy s těch, kterými sedí, se nakonec stane někdo, kdo jako se vyvrbí v tom, že někde jako to není úplně ono a já jako začnu tu věc, tu jeho povahu takhle akceptovat a, a už se s ním třeba méně stýkám. Ale já prostě mám ten první dojem, první dojem na cokoliv, první dojem na to, když mi někdo řekne nějaký nápad tak mě to, já mám, tady v tomhle to mě ta hlava jde strašně rychle a všechny ty kombinace se mi objeví, jako co všechno to má a proto pak jako mám problém třeba s nějakýma lidma komunikovat, když třeba něco děláme a já už jsem v o deset kroků dopředu a vlastně já rychle, něco jo. a jsem na ně moc rychle a oni pak ale... počkej, ty vole, no, no, protože to tak pak poplivíme, tamhle uděláme tohle, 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 a jo, jo, no, no, jasně. Ale jak to neskýhám hmm. vlastně komunikovat, tak já pak už dávám vlastně jako spíš, že řeknu, hele, udělej to takhle, Protože nemám čas to komunikovat. Takže mnoha, když režíru nebo tyhle věci, tak prostě řeknu, udělej to takhle. Jo? A ne, když mám čas, tak to vysvětlím rád, ale ono pak už je toho prostě moc. A tady samozřejmě uh, intuice moje mi kolikrát říká, bacha na tohohle člověka, bacha na něj, ale ten jeho nápad nebo ta věc je výborná, ale bacha na něj. A pak si říkám, ty a když do toho půjdu, tak prostě riskuju to, že se to může nějak jako podělat, protože tenhle člověk je slabý článek. No a dost často, se to potvrdí. A já jsem v rozhodování, je ten nápad natolik zajímavý, že mi stojí za to jako riskovat tohle. No a když je teda, jo, což se snažím se poslední dobou jako tohle, tohle, tenhle balíček vyhodit, vyhodit hmm. pryč, protože prostě jsou to jenom problémy. Ale několikrát v životě jsem to vyhodnotil tak, že jsem řekl jo, tohle je fakt natolik zajímavý, tak jsem si pak nabil hubu. A když jsem šel třeba do Ameriky vlastně produkovat ty filmy a všichni čekali na to, jestli jsem schopen dát dohromady Žižku nebo ne. A když jsem ho dal dohromady, tak najednou prostě všichni jako se na mě vrhli a hele, ty vole bomba. My ti věděli, najednou. Jako, jasně, jasně, všechno to jsme věděli, to je pecka a pojďme tady dál a tohle to. Tak tam se na mě jako nalepili lidi, které já jsem jako ne, že bych jim duvěřoval, protože jsem věděl, že na začátku hnedka, že tam je něco špatně, mhm. ale já je potřeboval k tomu, abych po jejich hřbetě vylezl někam vejš. Mhm. A v tu chvíli já jsem si to vyhodnotil tak, že i když tam vznikne nějaká, jako nějaký problém, nějaký průšvih, tak mi to za to bude stát. A ano, vznikly plno průšvihů, který jsem musel horko těžko řešit a abych všechny ty investory vlastně jako uspokojil a vlastně nakonec se to všechno vždycky povedlo naštěstí, ale byly to jako extrémně horký chvilky, kdy, ale já jsem věděl, proč to dělám. Já jsem opravdu věděl, že jako se potřebuju nutně dostat k těm lidem, kteří opravdu jsou ty, kteří v tom Hollywoodu ty věci vyrábějí, dělají, jsou, dělají fantastické věci. A k těma, k těmhle, těm lidem jsem se předtím absolutně neměl šanci dostat. I přesto, že jsem měl jako dobrý vlastně kontakty i tedy, že Triple Rob Cohen, mě otvíral dveře, ale oni mě nebrali. On, i když mě to otevřel ty dveře, tak hele, tohle je že jo, super, tak jsme někde se opili a bylo to perfektní, jo. E, a nic ale z toho nebylo. Je to taková ta Amerika, jako na první to, jako vlastně největší kámoši, ale pak... E, hele, se... je to přesně tak, já byl vždycky, jsem se vrátil, říkám, tak mám dvě hlavní role slíbený, mm -hmm. e, tady produkujeme pět filmů a, a nebylo z toho nic. Mm. A to vlastně jsem se naučil chápat, že to je jich takový to jako všechno je skvělý a tohle to a to je, ono to je příjemný, jako v tu chvíli je to skvělý, ale potom, když fakt jako řekneš, a co teď? jako, a už pak už ti nezvednou telefon nebo tohle. Takže tam jsem se hodněkrát dostal do takového stavu, kdy vlastně se ty věci neděly, ale já jsem, a byly problémy kolem toho, ale já jsem věděl, že prostě tyhle lidi zpětně, Bych to udělal úplně přesně tak, jak jsem to udělal. Zase bych do toho znova šel s nimi. Protože oni sice mě dostali jako do komplikací, ale jenom díky tomu všemu jsem se dostal k těm lidem, který, s kterými teďka pracuju, a kteří jsou fantastický a který prostě dělají ty filmy tak, jak chci dělat já. A, a samozřejmě, že to prostě trvá a všechno, všechno trvá. Ne, ne, nemůže skočit člověk netka do první ligy nebo prostě dělat dělat netka ty největší věci, hmm. co jsou. Musí lézt pomalu. A já myslím, že jako vlastně to, jak se to stalo po Žížkovi, tak to bylo jako takhle strmá jako cesta, rychlá, protože tohle to trvá mnohem díl, jako jo. Já sice jsem v, Hollywoodu od roku 2003, ale to jsem jako nepracoval na těchto věcech, to byly spíš kontakty a v podstatě jsem se jenom bavil. Jasně. To se že jsem se jenom bavil a tady tam nějaký, nějaká rolička. Tady a tohle. tak to byl ten cíl přesně spíš jen na trole, že? To se asi nic jako dál si v tu chvíli předpokládám neviděl. Ne, vůbec, já, jsem, já jsem prostě, jako sehnat role a prostě jsem se bavil a b, v jak, hele, nevěřitelná jízda, já jsem si to tak strašně užil, to já celý ten život jsem si tak strašně užil, že prostě všechno vždycky dělám úplně na 100 já, ne, já nejsem já nejsem schopen to dělat na míň, a, a tudíž jako samozřejmě potom to někdy je komplikovaný, protože jako ty lidi kolem sebe taky tlačím, aby to dělali na 100 a vidím, že to nedělají a pak mě to jako naštve, eh, takže musím jako to a teďka jsem poslední dobou jsem ubral, aby, abych jako nezatavil všechny, a protože já nějaký, z nějakého důvodu vydržím hrozně moc tady, v tom, jako, že když se pak do toho dostanu, na, do toho módu pracovního, tak je to jako už mm, ta, ta mašina a jede mi to jako moc, ale potom odpadnu. Jo, takže... Tak ona je to možná jako trošku z toho sportu, ne? Tím způsobem. Jako tam předpokládám, že to bylo takový to první, jako že vlastně, chceš na LeBiáru, no tak asi to nejde dělat na 80 nebo ani 90%, ne? Ale je to tak, to je naprosto z toho sportu. Já, já myslím, že to máme v rodině jako geneticky trošku. Že jsem jako optimista po tátovi, to je první věc. A ta vůle, vždycky táta mi o ní vyprávěl, říkal, já jsem jako, když jsem měl vlastně na tu olympiádu první, kde bylo vlastně Česká republika, vyslala prvního judistu, neměl trenéra nic, jel tam sám a prostě říkal, já jsem nenáviděl běhání. Tak jsem se rozhodl, že svoji vůli vytrenu, tím, že budu běhat a prostě každý den 10 kilometrů prostě na náplavce to tam bydleli a pak prostě chodil a v lese házel kameny a dělal věci, které jako vlastně mu vadily. A já jsem pochopil, že proto, abych prostě se jako zlepšil například v tom judu, musím dělat věci, které mě nebaví. A já jsem nesnášel šplhání lana. A já jsem si prostě s Vlácešem, s kámošem, který je trenérem Lukáše Krpálka z okolností, tak my jsme prostě po každém tréninku si řekli, tak si dáme deset lan. Takže po tom tréninku, kdy je člověk úplně mrtvej, tak jsme lezli prostě 6 metrový lana. A to nás posouvalo Hrozně dál. Jo. Hmm. A, a, a dělali jsme věci navíc. A to, to bylo vlastně, on jel pak do Atlanty na Olympiádu. A, a bylo to prostě tak, že, že člověk musí udělat něco navíc. V čemkoliv, co dělá, podle mě jo, je málo lidí, kteří jsou tak talentovaní, že prostě na to kašlou a vede se jim to. Jo. A ono se nedá říká, jako, že prostě jako úspěch je, je 1% štěstí, 2% talent, 20% je týmová práce a zbytek je ta vůle, ta, ta, ten chtíč to dotáhnout, to, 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 že se člověk nenechá odradit od toho. A já si fakt myslím, že takhle nějak jako to přibližně je, protože za mě je to ten, ty sny, který člověk má, tak musí za nima jít a nemůže čekat, že přijdou oni za ním. Musí prostě proto něco udělat. A já samozřejmě jsem měl v životě hrozně moc štěstí tady, tamhle. ale já jsem tomu štěstí šel jako naproti. Prostě jsem dělal věci, abych sám sebe zlepšoval v čemkoliv, Hmm. Ať už to bylo psaní a napsat jsem si do šuplíku tolik scénářů, že prostě jenom tak pro sebe. Ale po... A ten scénář, to už je jako fakt rozepsaný dialogy, nebo to je v podstatě jenom ta příběhová linka? Hele, já to dělám různýma způsobama. Na začátku napíšu nějakou, ký námět, ja. v podstatě jako synopsi něčeho, třeba na tři, čtyři, pět stránek. Hmm a potom, když se mi to zdá jako dobrý, že ten příběh je dobrý od A do Z, tak to rozepíšu vlastně a takzvaný treatment se to jmenuje anglicky angli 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 A je to vlastně to, že uh, to je mezi 15 až třeba i 40 stránkama. A uh, Potom z toho buď to scenárista a tam už je ale detailně popsané všechno a pak už přijde scenárista, který to začne psát a já pracuji s ním na dialozích a na dalších věcech a nebo si píšu rovnou ten scénář sám. A to hmm. záleží, jak samozřejmě psaní scénáře potom ještě jako časově je hrozně náročný. Už jenom tenhle ten, tyhle těch 40... A ty ten, už to če... tam rozděluješ jako třeba na scény, nebo to pak dělá jako režisér, Protože nebo to říkáš, ale první scéna, ten a řekne tohle, ona řekne tohle. Jo. To jo. už, dělám v tom, jo. to už dělám v tom treatmentu, že okay. oni, ale tam, tam ještě nedávám jim dopusy, co, ale dávám jo. jim téma mm -hmm. toho, o čem se baví, co se má říct, ale neříkám jak. A no. ten scénář potom vlastně udělá na to, že řekne jak. Mm -hmm. jo, a sem tam do toho treatmentu napíšu třeba i nějaký dialog, jenom jako na ukázku toho stylu, jak bych si to představoval. A e, tohle to prostě trvá několik týdnů, jako i měsíc, dva, napsání toho treatmentu klidně může trvat, protože člověk se k tomu vrací, mění to, pak já mám kolem sebe několik lidí, kteří vlastně mi pomáhají, že si to přečtou a potom mi dají zpětnovat, že ne, tohle to není ono, tohle to se nám naopak líbí. Naště hmm, hmm. mě napadá trošku se vrátit k tomu, co jsi říkal předtím, jo? Uh. Zoceluješ se, furt, ještě dneska nějakýma věcmi, víš, jakože. Já jsem teď trošku změnil názor, třeba někdo vlastně, trošku jsem tak jako opoverhoval, nebo neopovrhoval, ale víš, spoustu lidí dneska jde jako studený sprchy. A teď si říkám, hele, ten zdravotní benefit nevím, ale vlastně teď jsem slyšel zajímavý názor, že to není o tom zdravotním benefitu té studený sprchy, ale že to je o tom udělat jako to ne, ten nekomfort, víš, jako udělat tu věc, která se ti udělal nechce. Což si vlastně říkám, hele, ono jako takhle trénovat tu svoji vůli není špatný. Ale je, je, je to, je to, je, dobrý, že tohle to zmínil. Já si myslím, že fakt jako uh, tam je, je, to o tom překonávání se sám sebe. Jo. Aby se člověk cítil dobře, fakt jsem dobrý, třeba. Jo. Já jsem tohle zvládnu. Pro mě tohle to je nejhorší. Jo, hele, tam to lidi dělají už všude na internetu normálně, ale za prvý, každý není stejný, každý má rád, jeden se bojí hadu, jeden žralku, jeden studního počasí, prostě takhle. Takže já jsem byl vždycky to, že já jsem nesnášel studenou vodu. A šest let zpátky jsem si řekl, že prostě viděl jsem právě Wim což dneska je populární, v té době to tak nebylo, to uhum. je opravdu šest let zpátky a teďka ta modé, tak tři roky bych řekl no, Ten mainstream, myslím, že ono. To jako rozjelo se to a v té době to tak jako plus minus začínalo a já jsem to a zkusil jsem to, hele a dělám to 6 let každý den. Fakt? Každý den. Každý den dělám pět minut ráno studenou sprchu. Uhum. někdy jsem tam jdu jako takhle v zimě do, do, do jezera nebo ve, venkovního bazénu a na to moc čas nemám a ani mi to tolik nesedí, jako hmm. lepší je ta ta studená sprcha časově a všem. Takže to jsem si vzal, já jsem i na začátku asi tři čtvrtě roku dejchal, hmm. jako takový ty dejchací věci, to bylo taky zajímavý, ale to pak už mě jak neoslovovalo, takže jsem šel touhle cestou a je pravda, že za těch šest let jsem nebyl nemocnej. Jo. Takže a počkej, nebyl a, o, a už je to v pohodě, nebo je to furt jako nepříjemný? Hele, už je to v pohodě, hmm. ale dva roky to bylo nepříjemný. Jo. A teďka už je to v pohodě a teďka už jako v prostě je to úplně součást toho dne. Já nedokážu si představit, že bych to nedělal. Když jsem teďka byl jsem nemocný, jako v tom, že jsem nemocný, no, měl jsem zaseklej krk, jo, hmm. tak ne nemocný, jako toho no. zaseklý zaseklej krk. A říkám, ty, to studení a to není dobrý. Jak jsem si to hmm. nedal jako dva dny a, a, a říkám, to, to je hrozný, tak pak jsem si to nemá, jsem si to dal a kašel jsem na to. Ale je to o tom, že vlastně já e, mám takovou rutinu svoji, kterou vlastně jako dodržuju a to je to, že vlastně když stanu, tak jdu cvičit na terasu, v trenkách, bosej. Hmm prostě tak, abych nějakých 5, 15, 20 minut záleží, jak to mám. A co cvičíš třeba? Tai cvičím. Mm -hmm. Jo, já jsem nikdy takovýhle věci se říkal, ježiš, to, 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 to <těk> jsem jako všichni mladí. <těk> mladí lidi. Já <těk> <A pak těk> jsem a jako říkal, že mi to na ty jako záda, protože mám problémy s, s, s krční, z bederní páteří, mm -hmm. prostě jako, věci, tak mi to jako harmonizuje tu věc, já jsem tak jako pově. A pak jdu právě, pak jdu jako na, dejme tomu, mám rotopé, tady jdu třeba 30 minut. A pak jdu třeba hodinku, hodinku a půl posilu s činkama, mám prostě činky doma a tak dále. A, a pak jdu vlastně dělat, pak jdu, pak jdu do té sprchy. No a v podstatě mě to ráno vyjde jako někdy i na tři hodiny, jako to cvičení a všechny ty věci kolem toho, jo, se zbuzením a tohle všechno. Takže pak jako i když stávám v sedm, tak v deset, v půl začínám jako pracovat, mhm. i když já to mám tak, že tím, že čtu scénáře hodně takhle, co mi posílají, tak mám vlastně v uchu to a program mi to čte. Jo. Takže já u toho můžu krásně pracovat, anebo koukám na filmy, který dokončujeme a píšu si k tomu poznámky, ale cvičím posudu toho. Takže pro mě je to vlastně jako práce. Jako hmm. že jsem, ale s skvělou formou a strašně se na to těším každý den. A dělal jsem to taky roky vlastně každý den a teď jsem si řekl, že budu si dávat nějaký třeba 5 plus jedna, aby si to kilo malinko ještě odpočinulo od toho. Hmm. Ne, nežinu to do žádného extrému, ale jako takhle cvičím. Hmm. Takže super. Takže to už máš roky, se říkal, takovouhle rutinu. Hele, takovouhle mám prostě. Tuhle posilovací mám od té doby, co jsem skončil, dejme tomu s Judem, to bylo v roce 2023 let, to dělám furt, jako teďka poslední dobou to dělám třeba, jen, jako mění se mi ty cviky, na začátku jsem chodil do posilovny, zvedal jsem velké váhy a prostě jel jsem mi je 150, 160 na benči, ale, ale, teďka prostě tohle vůbec už nedělám, dělám jako lehčí váhy, mm -hmm. drobnější posilování s gumama a tak dále, ale mě se ještě vlastně, když s kým tak ještě v té době jsem ještě udělal jednu věc, kterou jsem absolutně prostě řekl, že to v životě neudělám. A to bylo to, že já jsem přestal jíst maso. A já jsem celý život jedl maso takovým stylem, že prostě vůbec salát, co to je salát, vůbec, vůbec, to jsem prostě nejedl. A měl jsem to tak nějak jako spojený s tím, že prostě jí pořádný jídlo jenom maso. A takhle jsem jel vlastně do Ameriky a přečetl jsem si takovou knížku, kde jsem, kde jmenuje uh, to Chinese Study a kde tam jsou popsány všechny možné uh, následky toho, když člověk jako jí nějaký živočišní věci a tak dále, jaký studie jsou s kým spojený, jaký nemoci jsou s kým případně spojené a tak dále. A já říkám, ty, já to zkusím. Uhum. A jelikož jsem se cítil unavený, a hlavně po jídle. tak jsem začal prostě v tom letadle jsem řekl, a už si nedám nic. A začal jsem jíst prostě, a, a v podstatě ne vegetarián, ale vegan dokonce ještě, jakože extrémnější forma toho, že prostě žádný sejry, vajíčka, živočišné věci. No a musím říct, že tři týdny jsem byl jako, na nafouklej, ale cítil jsem se lehce mm -hmm. A e, pak vlastně mě to začalo strašně vyhovovat. Jo. A jsem tam, jsem měl chuť jako na nějaký maso, tak jsem se ho třeba, první asi půl rok jsem si nedal nic, ale pak jsem si dal třeba trošku tohle, trošku dáme mm. to. Takže teďka že jsem třeba, e, to maso už si nedávám vůbec, ale jsem třeba vegetarián ze 20-30% a ze 70% vegan a vařím si doma ty věci a baví mě to a cítím se mnohem líp. A cvičení v pohodě, nepocitěval se. Víš, to je často těch jako argument těch lidí, hele, jako vlastně jsem pak slabý na to cvičení a tak. Ale ne, vůbec ne. Hmm? Myslím si, že to vůbec v tom není. Že myslím si, že ten... ten Rostlinný protein se daleko jednodušeji střebává než ten živočišný, jo. takže i méně energie spotřebuješ na tohle, takže vlastně jako dvě třetiny toho proteinu, ty energie spotřebuješ na, u toho živočišného na to jeho zpracování, mhm. u rostlinného cirka jednu třetinu, takže ti zbyde víc toho proteinu v těle, i když ho již Ale já samozřejmě k tomu jim nějaký protein, nějaký rostliný, který se dají jako to. a, a, a jako vlastně se cítím, cítím se hrozně fajn. Hmm. A jíš hodně proteinů už? Protože v jako poslední době zase trošku sledují nějaké ty studie dlouhověkosti a tak. Někdo říká, že bys... A vlastně ten protein je roztruplný. Někdo ti ale... říká, že bys to měl jít hrozně moc, někdo ti říká, ale vlastně nepotřebuješ. Nepotřebuješ, určitě hmm. nepotřebuješ. Já, jsem, já bych vůbec ho nepotřeboval jíst, potře... I dokonce bych chtěl jít daleko míň, ale já, když se nepřejdám, uh -huh. tak já hubnu. A mě nejhorší vždycky, jsi nějaký hubenej. To a já <laughs> je prostě jako plno lidí by za toto ale nesnáší, že tlustej, to mě nevadí. Jako, jestli nějak přibral, no tak to by mě nevadilo, ale já mám prostě sklony k a já se musím přežírat a čas od času prostě jako zhubnu a tohle to, takže já jako ho potřebuju k tomu tomu, abych se cítil já dobře zase, abych jako měl nějaký, nějaký pocit, ze sebe mám dva metry, tak chci mít prostě 112 kilo, a, abych, a to jsem jako, to nej, nej, jako ne, nemám nějaký tuk nebo tohle to, ale ale prostě já, ještě, ještě to, co jsem taky začal asi tak tři roky zpátky, a to je takový ten fasting toho, že začínám jíst až půl dvanáctý mm -hmm. a jim osm hodin denně. Jo, tam přerušovaný. Jo, tam přerušovaný a teda mm -hmm. je, večer mi to jsem tam neví, když si dám vínko nebo tohle, toho, ale snažím se ho jako držet. Někdy jsem dával i denní půsty jako Jenomže já zase potom no, počkej, ale to, tě, prostě, to v, no. No to v těch osmi hodinách, aby se jako nehubnul na 112 kg. žeru, tak <laughs> <já> <laughs> žeru non-stop v podstatě. Jsem okay. snídení a pak už jenom žeru. Okay. <laughs> Takže to mám jako takhle. No. Ale, ale, ale je to, je to prostě jako tyhle vlastně věci jsem dřív jako sportovec na ně úplně kašlal. Hmm ale úplně. Takže mě permanentně bylo dobře. Já jsem šel na trénink, vypil jsem půl litru mlíka. Pak jsem po tréninku sežral pět chlebíčků, čtyři smaženky. Prostě šílený. Ale v té době naší se to neřešilo. Jo? A samozřejmě život zpráva nula. Já byl prostě, to byl naprosto nezřízený ten, ale samozřejmě, když se pak šlo jako trénovat, tak jsem, já jsem makal jako hodně, takže jsem potřeboval vyčistit hlavu, že víkendu jsem se šel na zábavu, tam jsem se vylil trošku, abych prostě se jako tu hlavu vyčistil a zažili jsme strašně věcí, takže jako úplně skvělý. Ale dneska, když kouk, sleduju ty mladý sportovce, jsou jako daleko víc zafokusovaný na to a všechny ty věci, ale my, myslím si, že si neužívají zdaleka tolik srandy, co my. No, to jako, jako má to svým nevýhody, takže já bych to neměnil, ale samozřejmě, že to ovlivňovalo moje výkony, mnohdy jsem opravdu jako se, uh, bych, bych určitě měl, bych se mohl dostat jako dál, ale mě stejně já jsem skončil kvůli zranění páteři, takže samozřejmě to bylo to limitující, jo, ale... Ale myslím si, že ta zdravá strava a tohle to, že spíš to přichází na lidi, nebo na mě aspoň to přišlo s věkem. A jako mladý tělo zvládne cokoliv. – Právě, no. To ani těch 8 hodin spánku nepotřebuješ. – Tak, a zase ono, celý život držet nějakou tu, no to taky není ono, tak prostě si užiju jako mladý a pak pak se má nějaký ty, tak si začnu nějak dostávat do toho režimu, který mě vyhovuje jo, hmm, hmm. ale, ale nepřeháněl bych to s tou zdravou výživou těch jako u, u mladých a u dětí vůbec, já nejnutím nikoho kolem sebe, aby byl vegan vůbec, ale jsem tam jako vidím, že lidi přestávají jako to masový stolik a mě hlavně potom začaly zajímat takový ty dokumenty právě i o vlastně o udržitelnosti a o těchto hmm. věcech. A už to začalo být pro mě víc to nejedení masa právě spíš z toho důvodu. Jo. Ale na začátku to bylo zdravotní. Na začátku jsem do toho nešel z toho, že prostě bych jako nechtěl zabíjet zvířátka. To nebyl ten důvod. Hmm. Ale možná poslední věc, <laughs> když jsi tady začal tady ty věci, napadne ti ještě nějaká v pozdravkách podivnost, co děláš? Něco takového výstředního, netradičního. Ale podivnost, já každý ráno jako točím takovým kladivem kolem sebe na takový ty, takovým provazu, takže to, to je taková trošku podivnost, vždycky lidi koukají, když někde jsem, jako a, a, a dělám tyhle věci a jinak jako, hele, jako plno podivností v životě mám, který tady nemůžu říkat, <laughs> a, který mě baví vlastně. Ale je to takový, to, to, jsou, to jsou, ty moje vždycky, jako, aby člověk měl mít nějaké svoje tajemství. A, a já myslím, že vlastně jako ono je zvláštní, jako co je to ta podivnost, kdo vlastně hmm. dal ty pravidla na to, co je podivný a co není. Jo? homosexualita byla jako vlastně proti zákona v, kdysi a v Americe to v 68. <laughs> kde je zákon, že už to není kriminální čin a tak dále. Jako to je to samé jako desatero, kdo vlastně vymyslel přesně tyhle, ty pravidla, které se mají. Já mám svoje pravidla a mám je prostě těma se řídím celý život totálně, ale nemám je ani jako řečený. Jenom prostě vím, že Něco už je moc, kdybych tuhle vodu vzal tady vedle, tak bych to trošku blbej for a už je no, to, je to no. moc jako pro mě. Abych, já jako, teďka to byl takový blbej příklad, ale prostě něco už je moc. Uh -huh. A naopak něco, co, co se lidem zdá, že tohle by se nemělo dělat. A pro mě to je v pohodě, protože já bych to nevyjelal. Já si dělám radost sám sobě, když nikomu neublížím u toho, to samý filmy si dělám pro sebe já musím mít tu radost z toho, že jako je vlastně dělám tak, že mě se líbí. Takže když, když se, ale samozřejmě vždycky je to proces, a teďka dokončíme třeba film s Russell Kraujem, s Liamem Hemsworthem, který doděláváme, tak komunikuju s těma lidma, e, z jejich týmu, aby se to líbilo i jim, jo? aby hmm. jsme prostě věděli, nebo se dostříla z Lucilius, Charlieho Angelku, Christopher Waltz, po Morgan Freeman. Teďka jsou tyhle ty filmy, který tady děláme a všechny vlastně jako chci udělat, po, aby se líbily mě, ale někdy u takovéhle věcí to prostě nejde z toho důvodu, že se někomu v tom týmu. Kde to tým má vlastně, práce Tak, a kdo hmm. má třeba vz, větší zásluhu na tom, že to vymyslel, přišel hmm. s kým, tak já chci respektovat jeho jako vizi. Protože mě by vadilo, kdyby mě u mých filmů jako autorských, jako u Kajínka Žižky nebo Gula prostě mě někdo řekl, to musí být takhle. To by mě jako prostě ranilo, naštvalo a řekl bych, už žuky, nebudu dělat s těma těma lidma. A to je důležité respektovat. Ale to je právě to, o čem jsem mluvil předtím, snažit se vcítit do toho druhého a jako neublížit mu. A, a, kolikrát člověk ublíží lidem, ale já se snažím, když to zjistím, že jsem někomu ublížil, ať už jakoli, hmm. tak se mu snažím omluvit. A jelikož já jsem člověk, který funguje na omluvách, když mě někdo přijde za mnou a řekne, ty vole, já jsem idiot, já jsem tohle posral, fakt jsem to posral, a kvůli tomu přijde o to, a říkám, dobrý, jsi idiot, ale teď to vyřešíme a bude to jako to. Prostě to zmákneme. Ale já nemám rád, když někdo říká, já ne, já vlastně a tamhle tento, toto bylo jeho vina a přitom je to naprosto jasný. Takže já nemám rád lidi, kteří nedokážou uznat svoji vinu hmm. a jejich hodně tělen těch lidí. Protože jako je to těžký uznat tu svoji vinu. A to se na sobě učím vždycky říci: hele ty vole, teďka fakt jako tohle si udělá blbě, musíš se omluvit nebo musí říct jako to prostě jako to takže to, a to je těžký je to těžký je to těžký takže hmm. musí člověk najít tu odvahu v sobě se trošku jako e, poklonit e, což je mimochodem i z toho juda třeba mám jako že tomu soupeři se vždycky pokloní člověk i když s ním provadá je e, plácne se s ním rukou ale e, ale je to to ego nás hrozně determinuje v těch věcech toho, když člověk něco dělá, tak to ego říká, ne, ne, nevomluvej se, ale ty jsi dobrý, ty se nepotřebuješ omlouvat, to, na co by se omlouval. A když to člověk to ego poslechne, tak se začne chovat jako blbec. A to já jako vždycky se snažím, jako, když už vidím, že jsem něco jako neudělal správně, tak se snažím to nějak jako vysvětlit, omluvit, vyřešit, ale a ne nezvedat telefony, to prostě nesnáším, když někdo dělá mrtvý a nezvedne telefon, neudělá, neřekne nic, tak je to jako to. Ale ono většinou ty lidi pak mají jako ten problém sami se sebou, že jakmile jednou vzdají nějakou věc, a to je třeba další jenom to, že já vždycky všechny ty věci se snažím dotáhnout. A když to nejde dotáhnout, tak já udělám absolutně všechno pro to, abych to dotáhl. A když to nejde dotáhnout, tak to není to, že já bych to mohl zmínit. Ale vždycky jsem dotáhl vlastně všechny věci v životě, co jsem začal, co jsem dělal, aby byly nějak. A jako někde skončila moje kapacita na něco nebo na cokoliv, ale nikdy jsem to jako nevzdal. A to je, myslím, to nejdůležitější, že člověk by neměl ty věci vzdávat, protože jak je vzdá jednou, tak se to tak už od té chvíle si řekne, aha, tak já už jsem to vzal, tak to už je jednou, už jsem to jednou vzal, tak se na to také vykašlu taky. Takže jako dobrý je prostě si říct, nebo když už to člověk několikrát vykydá, tak říct, a tlustá čára za tímhle, začínám nový život tím, že prostě budu, důsledně budu za, za, těma svýma věcma a, a, potom jako se člověk sám sebe může víc vážit jako v těch věcech, že prostě udělal jsem pro to maximum. A to je celý. Hmm, hmm. Petře, díky moc, já vám, že budeš muset běžet na fyzio. Napadá mě ještě poslední otázka, jenom kratičcí. Jak jsi ty zmiňoval, všechno ty zajímavý jména? Máš nějaký jako jméno z toho filmového světa? s kterým by si chtěl ještě spolupracovat, víš, a samozřejmě já předpokládám, že nějaký lidi trvají jako pět, deset let, než se k ním prostě prokoušeš. Hele, určitě, určitě hodně těch, těch jako lidí mám rád z tohohle mm. biznesu. Já jako jsem strašně miloval Mila Gibsona, protože mm. s tím vlastně Stateční srdce, který já, to je pro mě prostě nejlepší film, který jsem viděl snad stokrát. A teďka v létě jsem s ním vlastně točil film, produkoval jsem film, který on režíruje s Markem Wolbergem v hlavní roli. Už je to natočený, teďka se to stříhá potkal jsem se s ním. A to pro mě bylo jako úplně prostě fantastický. Já jsem prostě to je tak skvělý člověk jako otevřený, on teda přestal pít, takže předtím, že on neznal, <hý> jako tam jsem slyšel plno historek, ale je, je fantastický a vlastně tím, protože všechny vždycky jsem se chtěl potkat s Denirem Alpačínem, Al s kterým hmm. jsem dělal nějakým způsobem i ten Russell Crowe, gladiátor, to byl další jako skvělý Pierce Brosman, který byl vlastně James Bond, který hmm. jsem taky dělal, a um, Hopkins samozřejmě a, a další, tak je jich teďka už hodně, který jako jsem měl v té první řadě, ale mám plno takových, jako kterých, který mě baví jako herci, a, a, chtěl bych jako nějakým způsobem s nimi dělat, jako je DiCaprio, Nenápadlo. ten je jo, jo. fantastický, já, já, miluji jeho filmy a, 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 a režiséři jako Scorsese nebo Tarantino, tak to jsou ty věci. A ty když s Tarantinovým vlastně producentem, co dělal Janga s ním a režisér. Tarantino končí, ne? Uh, Tarantino by měl končit, no a tak oni vždycky říkají, že věci <laughs> Ale takže, takže jako těk, jak se s tím Kingem, to je další jako člověk, který jsem říkal, to je fantastický, mm. nebo nebo se Stan Lee vlastně, který vymyslel nebo vytvořil Marvel, mm -hmm. všechny Avengers a tak dále, umřel, že já nevím, jestli to dva roky nebo kolik, tak já v hodně jsem ještě koupil vlastně tři projekty. Takže si ten jeho vlastně... že vlastně týč, ještě. budu dělat teďka jo, jo. Tři, tři filmy s, um, od něho, což je skvělý, protože vlastně všechny ty ostatní jsou pod nějakýma soudama a tak dále. Takže to se povedlo a to jsou prostě, to jsou ty věci, které, kterých jsem ani jako neme, nepřemýšlel, že by byly možný mhm. a v životě jsem si neřekl, jako tohle se stane, takže tam se mi splnily ty věci a nic bych o nich přemýšlel, ale s Melem Gibsonem třeba to jsem si fakt jako vysnil. Jo, to bylo takový to, že fakt to bych hrozně chtěl. A jo, a ještě samozřejmě mám dva vysněný, který furt po kterých, jako to, to je Stallone a Arnold <laughs> Stane, Protože to je <laughs> to moje se... prostě tátika. jsem viděl dokumenty s nima, jsou to fantastický lidi, který dokázali neuvěřitelný, to je už to je nadlidský úplně. A, a taky oni teda jako všechno, jako, to jsou taky jako lidi od byl i politik, guvernér Kalifornie, prostě to hlava nebere. Mm -hmm. Kulturista nejslavnější, ale zároveň nejslavnější akční hrdina ja, a pak ještě guvernér, to jsou jenom tři tak obrovský ty oblasti, kde dokázal všechno vlastně a stalo nějak to samý. Takže tam, tam tyhle ty dva mám a už jsem měl na několika projektech a vždycky na konci se to jako vymění nebo zmínilo, nebo nedopadlo. Takže to, no a těším se, že, že ještě nějakým způsobem tyhle ty další lidi, s kterými jako, který, který, mám rád, takže s kým budu pracovat na nějakých hezkých projektech, protože to je vždycky, jako to finále je strašně hezký, když pak jako vytvoří člověk něco, co lidi třeba mu řeknou, hele, já to viděl už po čtvrtý. Jo, a to je, to je jako hezký. A ono se to nemusí líbit vždycky všem, protože já nechci dělat úplně filmy pro všechny, protože jsem hmm. x věcí vydám, který jako mají, jako třeba dobrý hodnocení, kritici mají rádi a já je prostě nejsem schopen vůbec dokoukat. Proč bych já měl jako, jako nějakou věc, jako mě baví něco, co ba, jako vyloženě baví mě. A ono si to naštěstí jako doteďka to co, to, co, jsem jako vytvářel, si vždycky najde tu svoji skupinu někdy větší, někdy menší, ale to jsou pak ty lidi, kteří jako to vidějí xkrát a je to pro ně jako nějaký takový ten, ten zdroj to, že a tady ještě tohle, tady tamhle, to a, a, fakt jako to, ta, a to je pro mě vlastně jako, jako to důležitější, že to ne, není tak, že se vždycky líbí všem, ale že to je kontroverzní a to já mám rád, jako hodně kontroverzní témata si vybírám jako od jak živa, takže pak je určitá skupina, který jsou úplně totálně proti tomu, a to je strašný a to je úplně naovno a tohle to, a že se to tak jako, jako, jako převažuje, si tady tato větší, je jako různý, to už záleží i na štěstí a na všem, jako jak, jaká je situace mezi těma divákama a tak, no. Hmm, super, Petře, díky moc. Já jsem ani nekouknu na jejich dalších 50 otázek, které mám. Myslím, že by to mohlo být další dvě hodiny. Každopádně díky moc za tvý zkušenosti, spoustu dobrých, podle mě životních, takových rad a úvah a, a ať se ti daří dál. Ale děkuji za pozvání, bylo to příjemné. Petr je hrozně energický člověk, ten rozhovor mohl mít klidně tři hodiny, takže pokud byste chtěli pokračování, tak dejte určitě komentář pod video a samozřejmě dejte odběr. Neskutečně to pomáhá mně, ať už zváci sem kvalitnější a kvalitnější lidi, tak i zlepšovat tu technickou kvalitu. Už za pár týdnů se stěhu do nového studia a opravdu ten kalebr hostů, pokud vám přišel Frolík, Ondřej Vlček a Petr Jákl už docela dobrý, tak se těšte co to bude dál. Opravdu mám hroznou radost, že se daří po osmi letech dostat všechny ty hosty, které jsou nejen pro mě tak Inspirativní sem do podcastu a dostat z toho pro vás ty lekce, jak možná dosáhnout něčeho podobného. Ne, že by každý chtěl být na Olympiádě nebo v Hollywoodu, ale znáte to.